na zemi. Jdeme na to. Říkejte to normálně. A bubron ty vole. Jsi? Ty jsi měl kamen, ne ty. Ne. A možná... Pod vodí. Arachan. Arachna. Saltíč on. No jo. Můžu potom si boss? No jo, ten je blbej. Je blbej. Postaranej čůrák. Pojď mít boss. A tenhle je tak blbej, že ani neumí mluvit. Ani španělsky ten blbeček. Já nebudu dejchat, Jo, ten blbeček nemůže ani dejchat. Tady ten blbec. Uj, piču si, vole. Dělej, Robine. Dělej. Ty skočil, blbe. Můžu potom taky radíme. Já to umím. Já udám něco. Šajze. Ten to skytl. Jak Jak se vydeš? Radíme, jak se vydeš, škrtný jméno. Já jsem Vesex. Tak to rob si svoje Vesex. O, kus chytal to. Vesex. Vesex. Ty dělej, kus to, blbe. Zmokni. Dobrý. Idioty. Teď jdu já, blbe. Takže, naše zase super hvězda je Kim. No jo, Kime, ty jsi občas sračka. Stračka? Tady vědka stračka. Ty vole, hvězdu udělej. Tak jo, to stačí. Tudy nejdu, ale tam se sešla celá rodina. Takže, končíme toto video a mějte se.